pořadu Quiet. Dnešním hostem je ostravská BBIB. Můžeš nám představit kapelu? Tak zaprvé ne žádná BBIB, ale Baba Jaba. A představit kapelu, no tak co chcete slyšet nebo vědět? Nevím, existujeme už pár let, hrajeme prostě to, co hrajeme. Respektive spíše, to musí každý slyšet, to prostě nejde popsat, si myslím. Takže hrám nějaký... Je tak všichni do pič, no. Takže hrám nějaký ten pátek, asi od roku 2001, prostě valíme do toho grindcore, vole, trošku toho techna. A... asi se zkuste pojít na naše stránky, Baba Jaba, teda hovno. Benzone.cz, Baba Jaba, no a tam si poslechnete, co to vlastně jako je, no. Takže asi tak. Jestli teda už můžu. Nebo počkej, to stačí, nebo? Takže co mám říkat? Počkej, ještě nic. Takže je pro lepší. Tak ještě jedno. Ještě. Bacha, je tam sklo? To je jedno. Takže jednoduše si pustíme video. Oh,
naši klip, protože... Kalíme vodku. Kalíme rum, já myslím, jakože... jak to říct, prostě to je prostě klip za všechny prachy. My prostě jiný klip už určitě nebudeme. Jak se vám dneska hrálo? Ty vole, no má, dneska se nám hrál úplně lepé. Jakože Lukas to fakt dával. Všechno bylo super, lidi byli šílení. Jako je pravda, že občas máme problémy s hraním, protože lidi nebo zvukaři nemají teda vole nějaké, jakože, teď nevím to slovo, prostě nemají zázemí zvučit takový technogram, takže občas jim to nejde, my s tím máme trochu problém, takže občas je to hodně na hodně. Ale dneska to bylo super, jako v Olomouci fakt podávám ruku Marcelce a zvukařovi a celou týmu, co to dneska nejde. Tak nám ještě řekni, co chystáte do budoucna? Co chystáme do budoucna? Samozřejmě chystáme jako v vůzovkách hodně věcí. Bohužel jsme strašní flegmatici a strašní neřečiči. Takže chystáme už několik let split s MAC of Mad. Samozřejmě to už je dávno nahrané, my čekáme až kdo to vydá nebo kdo se toho ujme. A teď díky téhle pauze, že prostě je to už, říkám, my máme prostě nahrané 6 songů, ty jsou prostě jakoby v trezoru a my teď začínáme kutit nové věci, no, jakože na regulární další album, protože takhle to dál nejde, že bychom prostě seděli a nic nedělali. Respektive, kdybychom nic nedělali, tak bychom byli úplně prostě už neděláči a... Tak na co máte masky? Masky máme na to, aby nás někdo samozřejmě nepoznal. Samozřejmě všichni ví, kdo jsme, jak vypadáme. A myslím, že kdo si to vygooglí, tak ví, jak kurva vypadáme. A chtěl bys vzkázat něco vašim fanouškům? No tak díky, že chodíte na koncerty, díky, že posloucháte naši hudbu. Víceméně díky za celou grupu, že jste, že existujete. Bez vás bychom byli úplně nic, samozřejmě. Takže díky za rozhovor a to je všechno. Ty se nás víceméně na rozpad zvykla.